Takže ahoj, vítám vás Krylí u Let's Playe na hru Minecraft u 4. části. Já doufám, že teďka, když se na to koukáte, že se vám to nelaguje, protože mě to mám hrozný lag, já nevím, čím to je. Mě to nějak zpomaluje. To je jedno. Já si chci kopat trošku písku. Jo, takže zrušila jsem si tam tu mapu, protože se mi ještě něco stalo a prostě ji nemám. Mám něco jiného. A to nevadí. Barák už tady mám, můžu vám ho ukázat. A můžeme tady zatím mít kopat nějaký to uhlí. Nějaký ten cobblestone. Jsem na to ještě zvykla, to je tam v angličtině, ale to je jedno, takže jednou, tak měla jsem kreativ a prokopala jsem se úplně dolů. Už tam odešel Reach, nebo teď jsem zapomněla, jak se to jmenuje, no, asi Reach, ne. Ještě mi to úplně vypadlo. Kolik něho máme? 44. Potřebujeme ho víc. Aspoň 2 staky. V dnešním díle tak bych chtěla pozabíjet nějaký prasata, podívat se někam, kde jsem ještě nebyla. A budu si muset udělat torčky. Takže půjdeme domů. Aspoň to uvidíte. Tak. Ne. Kudy jsme vyšli? Asi tady, že jo? Pustíme sem vodu. Tak. Zatopíme to tady úplně nejvíc. Tak. A začíná se nám stmívat. A tam jste mohli už vidět baráček. Ano, je tady. Ne? Ještě už se nepamatuju, kde mám barák. Ano, tamhle jak jsou ty torčky, tak tam přesně je. Jako fakt? Aha, dobře. Počkejte, mě volal kamarád. Ne, to je dobrý. Let's play na Sims. Protože nevím, kdy bude. Možná ho ještě dneska budu dělat. Ale dám ho tam určitě až někdy díl. Promiňte, ale že takhle jako mluvím takhle jako divně, ale jo, je to tu ten. Já takhle budu mluvit, protože se mi to neskutečně laguje. Doufám, že vás to takhle lagovat nebude, ale to je jedno. Tak, teď si tady vylezeme. A jo, to mám od jednoho let's playera. Nevím, jestli se tak tady
tady je taková jako spíš. Tady mám pece a tuto. To je první část domu a druhá část je, ano, spaní. Mám to takhle, jako že když budu spát, tak tam mám vidět západ slunce. Tak, jo, už jsme se probudili, pardon. A jen kam bychom se teda mohli jít podívat. Vůbec mám duch podušení. Jo, a jinak už jsem to nevydržela, prostě už jsem si nainstalovala dodatek do Sinistry do budoucnosti. Takže tak. Já budu někdy chtít udělat, jo. Co jsem chtěla udělat? Chtěla jsem udělat ty torčky. Takže si tady vezmu tak máme kolik staků? Tak. Ještě. Tak. Máme 2 staky. 3 uhlí. To nám toho uhlí fakt zbylo. To by nám mělo stačit. A já nevím, co jsme dneska... Jo, mohla bych udělat loď asi, že jo. Uděláme loďky. Sakra. Pardon. A dáme tak sem. Uděláme jich trošku víc, protože je budeme potřebovat určitě. A já osobně myslím tak, že tu to bude stačit. No, to bude určitě stačit, takže tak. Tu dáme 5, 6. Ne. Tak. A můžeme vyrazit. Ať to nejsou příšerky. To jo. Už nevím, jak dlouho to natáčím. Doufám, že tam něco bude, ale už se něco generuje. Nechtělo by mě, když tam teď vygeneroval nějaký ostrov a já bych do něj ne... Jo, tady je ten ostrov s těma prasatama. Tak tady si nějaký prasátka pobiju hezky. To ať se těší. Jenom jestli to uvidíte, ale... Ne. Možná, že tamhle.
Takže tam mám to. Prasátka, já nežeru vaše maso před váma, to bych vám neudělala. A jdem na to, jdem na ty prasata. Jdeme pobíjet. No pojď. Je. Syrový maso. 5 ho máme, takže tak několik nám bude stačit. Jsme hrozně vybíraví. Paše, pojď. Musím někde si ty jabka, aby mi vyvěřili, aby za mnou... No, přesně, mě to laguje a ty prasata mi stihnou prostě utéct. Ale do vody prase nemůže, ne? Jo, může, ono tam vlastně spadlo. Já se hrozně totiž bojím v noci skeletonů a do těch... Ale zase třeba creepery, tak mě baví, až by vybouchly, ale hodněkrát už se mi stalo to, že prostě jsem u nich stála a vybouchly mi před očima a já jsem bouchla s nimi úplně. Jsem byla naštvaná. No, a já myslím, že to vlastně stačí, protože je to málo, ale pro mě to je dobrý, stačí to. Takže se vám rozloučím, doufám, že se vám tenhle díl líbil, aspoň se vám řekla co a jak. Ukázali jsme si nový baráček a uvidíme se u dalšího let's playe, takže ahoj.